Tisícovka závodníků se vydává na trať Oderský Mlýnice 2010. Tady se začátku se jede za zaváděcím autem, takže žádný spěch, pohoda, klídek. Budete mít dost příležitostí na to, abyste se dostali na pozici, na který máte být. Ale ty už jsi dělala tam? Ne, já taky ne, ale už asi projeli. Tisícovka závodníků v rámci hlavního závodu a v rámci fitness jízdy se vydává na trať, která je letos opravdu velmi těžká, velmi rychlá. Dejte pozor hlavně v těch sjezdových pasážích. To je ono, opatrně, pěkně tady z areálu. Je to poslední závod, tak ať si neublížíte. To je ono, hop hop. Odjíždíme pěkně, v tempíčku už ale, v tempíčku. No a vy co tady stojíte, hecujeme i ty poslední tady vzadu. Hop hop, jdeme. Tady chválím bubínek a řechtačky, to je paráda. Každý myslí, že už je konec, ale stále tam ještě nějací závodníci jsou. Hop hop, jdeme. Ještě stále přijíždí závodníci, teď už především s těmi oranžovými čísly, kteří jedou fitness jízdou. Tady jeden ze závodníků dokonce i s přívěsným vozíkem.